Tohle je ještě jeden záznam, který jsme pro vás připravili. Cena společnosti Tip Sport o 99 000 korun na 4,5 km cross třetí kategorie, který měl také velmi zajímavé složení. Teď se podíváme na startovní listinu. Jedničku nosil 11letý String ze stáje KK Metal. V sedle jockey Ondřej Velek, místo zraněného Lukáše Matuského, další tedy kůň String, který je v tréninku Radka Holčáka, podobně jako Kubaly. Dvojka favoritů Fort Medoc, zatím neporažený. V loňské sezóně 3 starty a 3 vítězství tady v pardubických krosech, včetně ceny České asociace Steeplechase pro 4leté. V sedle jockey Jan Faltejsek. Číslo 3 Mahony a Marcel Novák mladší. 4 Herhim, kůň prověřený zahraničními dostihy, někdejší vítěz velké švédské národní. To je určitě destinace, kam se často necestuje, ale Herhim, trenérky Porkátové, tam tehdy dokázal vyhrát. V sedle s Henrikem Engblomem, v sedle dnes mladá talentovaná jezdkyně Lenka Neprašová. 5 Zaraté, jockey Jakub Kocman. 6 Bělouš Derby Plis, loňský účastník ceny Labe, ale nedokončilý, s Josefem Borčem. Číslo 7 má High in the Sky a Daniel Vyhnálek. 8 Reggaeton, jsme u příbuzných Klisny Registány. Maminkou Reggaetona je Regine, v sedle Marek Stromský, kterého jsme teď viděli vyhrát. 9 Gocalino, Adam Čměl a 10 to je Ragtime, to je dokonce pravý syn Registány, protože Registána byla jeho maminkou. 7letý Hnědák měl v sedle jokeje Martina Lišku. Registána samozřejmě dvojnásobná vítězka Velké Pardubické. Číslo 12 svěřenec Josefa Váni, Giorgione ze stáje Jasna, jockey Jan Kratochvíl. A číslo 13 Greek Desert, který neměl úplně dobrou sezónu loni, za to tu předloňskou měl fantastickou. 3 starty a 3 vítězství, v sedle jockey Pavel Složil. Sázkové kurzy tady jasně vybočoval Fort Medoc v poměru 2:1. Samozřejmě překulil se do toho věku 5 let a už bude závodit proti starším a bude to trošku jiné než s generačními vrstevníky. 5,5:1 jeho tréninkový partner Greek Desert, oba dva připravuje ve Dvorcích u Bruntálu trenér Pavel Tůma. High in the Sky 7, Herhim 8,5 a pak už vyšší kurzy Ragtime 12, Giorgione 17, Reggaeton ze stáje Vrbna Racing také 17, potom String 17, Gocalino 22, Zarate 27, Derby Plis 35 a Mahony dokonce 55:1. Dostih startoval v místech, kde začíná i Velká Pardubická, tedy před překážkou číslo 1. Starter Petr Hochman si tam rovnal tu skupinu 12 koní. A povedlo se. 19 překážek, aktivně začal 11letý Bělouš Derby Plis a s ním také String, černožlutý dres, stáje KK Metal, za kterou je schován majitel Pavol Kochan. V sedle jockey Ondřej Velek, jak už jsem avizoval, náhradník za zraněného Lukáše Matuského, který utrpěl otřes mozku po pádu z koní The Bar is Closed. Takže tahle dvojice jako první na malé vodě. Za nimi Gocalino, Giorgione a favorizovaný Fort Medoc, který má modrý dres, žlutou šerpu a modrožlutou čapku. To je ten známý dres prezidenta jockey klubu Jiřího Charváta. V sedle jockey Faltejsek. Dá se říct takový velký démon pardubických dostihů a zejména v posledních letech samotné Velké Pardubické. Je to tam hodně namačkané. Až bych řekl, že si jdou trošku jezdci po krku. Velmi blízko. Vedle sebe Derby Plis a teď už Giorgione. String tam odpadl na 3. pozici. 4. je Gocalino. Fort Medoc je 5. Za ním Greek Desert. 6. High in the Sky. Potom Reggaeton s Markem Stromským. Herhim, Zarate, Mahony a poslední Ragtime s Liškou. Jsme na Bullfinchi. A poběží se na seskok v Oranici. Josef Borč kontroluje situaci za sebou. Je v sedle 11letého francouzského polokrevníka Derby Plis, který loni zvládnul i kvalifikaci na velkou, byl 9. v té srpnové, ale nakonec nenastoupil na start toho největšího dostihu. Tam měl Borč
Dulkara de Sivolu, a tak tenhle kůň byl manažován do ceny Labe, kterou, jak už jsem říkal, nedokončil. Na seskoku všechno v pořádku. Giorgione se teď utrhnul a je na prvním místě. Josef Váňa, starší, nemá tolik koní do Pardubic, ta jeho stáje je poměrně plná, ale plná koní, kteří patří italským, německým majitelům a ti mají zájem běhat především v Itálii, případně ve Francii. A koní pro Pardubice Váňa nemá tolik, určitě se někdy objeví Chelmsford. Určitě, pokud bude zdravý Logien Whistle, ten byl teď dvakrát škrtnutý z Lysé nad Labem i odsud z Pardubic. A to je možná tak všechno. A k ním právě Giorgione, ale ten už tady v Pardubicích běhá 4. sezónu a nevypadá to, že by měl být někdy hvězdou Velké Pardubické, ale pořád je mu 7, stále ještě jeho kapitola není uzavřená. V sedle má jokeje Jana Kratochvíla, teď jdou koně na drop. A zvládli to dobře. Poslední stále Registánin syn Ragtime s Martinem Liškou v Oranici. Se půjde na křídla Taxisova příkopu, na ty dva živé ploty. I tady bez problémů, tak máme konečně zase čistý dostih. String zpátky první, to už je 11letý Valach. Určitě velmi užitečný kůň, loni v Labi 4. Syn výborné Stigmy, kterou pamatujeme z rovinových dostihů. Teď ta překážka, která byla osudná tomu předchozímu dostihu, ale tady to všechno proběhlo výborně. String první, Greek Desert vystrkuje růžky a dostává se na druhé místo. Už jsem tady vzpomínal na tu jeho uchvatnou sezónu 2022, ve které nebyl poražen. V té loňské byl 3krát druhý, 1 čtvrtý tady v Pardubicích. V ceně Vltavy to bylo zklamání. A předtím druhý v různých místech Evropy. Ve Švýcarsku, v Itálii a na Slovensku. Pokaždé našel přemožitele. Takže možná si vybral slabší rok a teď v 6 letech to zase bude o něco lepší. Na Malé Vodě vystříkla kapalina a bylo to asi od kopyt Stringa. Vypadalo to tak, že tam trošku šlápnul do příkopu. Prodloužený Taxis, překážka číslo 16 a pak ostře doprava a domů. String, Greek Desert, Giorgione, Fort Medoc je tam pořád na výborné pozici a teď to Faltejsek udělal výborně. Počkal si, trošku zpomalil, podržel koni na té vnitřní stopě, věděli to všichni ostatní, že se půjde doprava, ale Faltejsek se tam našel krásné místo a najednou z 5. pozice je první. Fort Medoc, vedle něj Giorgione, Greek Desert, String a také Zarate. 7letý Ryzák s Jakubem Kocmanem v bílo-fialovém, fialová čapka, teď je tam Zarate 4., 5. Za nimi také Herhim s Lenkou Neprašovou v šedozeleném. Poslední 3 překážky do cíle, Fort Medoc a Greek Desert. Za nimi Giorgione a Zarate, 5. String. Na 6. pozici Reggaeton se Stromským. Viděli jsme před chvilkou vyhrát Stromského pěkným finishem. Předposlední překážka. Tady to zvládli všichni výborně, až na Mahonyho, který tam skončil na zemi. V sedle s Marcelem Novákem mladším a teď už jdeme do velkého finále. Vepředu Fort Medoc, za ním Giorgione a Greek Desert. Poslední překážka, Zarate 4., Reggaeton 5. Tak bude to souboj 2 svěřenců trenéra Tůmy. Vypadá to tak, že Giorgione už na ně mít nebude. Nastupuje Fort Medoc. Stále neporažený kůň nad překážkami a vedle něj Greek Desert s Pavlem Složilem, ale Faltejsek má pod sebou větší rychlost a Fort Medoc zase vyhraje. Greek Desert 2., Giorgione 3., na 4. místě Zarate a na 5. pozici Herhim, který tady v Pardubicích zatím spíš sbírá zkušenosti a možná ho tým kolem trenérky Porkátové směřuje do Velké Pardubické, uvidíme. Ale teď je potřeba vypíchnout vítěze, protože ten má zatím úctyhodnou kariéru. Jen samé jedničky pro Fort Medoca, 5letého Ryzáka, který se narodil ve Francii. Loni začal sezónu 20. května vítězstvím v krátkém dostihu 4. kategorie. Ta jeho vítězství nejsou opět o 10, o 15 délek.
o 1,5, o půl, o 1, dneska to možná bylo o 2, ale vždycky má soupeře poměrně blízko, ale vždycky je dokáže přetlačit. I dnes se mu to povedlo za pomoci jeho stálého jokeje Jana Faltejska.